Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-114 se věnuje úpravám goniometrických výrazů. Příklad číslo 1. Zjednodušte výraz tangens na druhou x minus sinus na druhou x minus tangens na druhou x krát sinus na druhou x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. Náš výraz budeme upravovat podle základních goniometrických vzorců. Funkci tangens rozepíšeme podle druhého goniometrického vzorce na sinus x lomeno cosinus x. Takže se to rovná sinus na druhou x lomeno cosinus na druhou x minus sinus na druhou x minus sinus na druhou x lomeno cosinus na druhou x krát sinus na druhou x. Tento výraz převedeme na společného jmenovatele, kterým je cosinus na druhou x. V čitateli pak dostáváme sinus na druhou x minus sinus na druhou x krát cosinus na druhou x minus sinus na druhou x krát sinus na druhou x, to celé lomeno cosinus na druhou x. V čitateli můžeme ze všech členů vytknout sinus na druhou x. To se rovná sinus na druhou x krát závorka 1 minus cosinus na druhou x minus sinus na druhou x, to celé lomeno cosinus na druhou x. V závorce máme dvojici členů minus cosinus na druhou x minus sinus na druhou x, ze které můžeme vytknout minus jedničku. Pak dostáváme sinus na druhou x krát závorka 1 minus závorka cosinus na druhou x plus sinus na druhou x, to celé lomeno cosinus na druhou x. Výraz kulaté závorce je prvním goniometrickým vzorcem, takže se celý rovná 1. Když od jedničky odečteme jedničku, dostáváme nulu. A to znamená, že celý výraz rozepíšeme do podoby sinus na druhou x krát nula lomeno cosinus na druhou x. A to je pochopitelně rovno nule. Na závěr ještě stanovíme podmínky. Jediná podmínka vyplývá z přítomnosti funkce cosinus x ve jmenovateli zlomku, proto se cosinus x nesmí rovnat nule. Tedy x se nesmí rovnat 2k plus 1 pi půl, což jsou liché násobky pi půl. Příklad číslo 2. Zjednodušte výraz sinus 2x minus cosinus x, to celé lomeno 1 minus cosinus na druhou x minus sinus x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. Náš výraz sinus 2x minus cosinus x lomeno 1 minus cosinus na druhou x minus sinus x budeme upravovat podle vzorce 5. a 6. Tak rozepíšeme sinus 2x a cosinus 2x. To se tedy rovná 2 sinus x krát cosinus x minus cosinus x, to celé lomeno 1 minus cosinus na druhou x plus sinus na druhou x minus sinus x. Ve jmenovateli máme dvojčlen 1 minus cosinus na druhou x, který se podle prvního goniometrického vzorce rovná sinu na druhou x. V čitateli zlomku pak můžeme vytknout cosinus x. Takže se to rovná cosinus x krát závorka 2 sinus x minus 1, to celé lomeno 2 sinus na druhou x minus sinus x. Nyní můžeme sinus x vytknout se jmenovatele zlomku. To se rovná v čitateli cosinus x krát závorka 2 sinus x minus 1 lomeno sinus x krát závorka 2 sinus x minus 1. Dostáváme součinový tvar
v rámci kterého můžeme závorky krátit. Výsledkem krácení jsou jedničky, takže se náš výraz rovná kosinus x lomeno sinus x, což podle vzorce třetího je kotangens x. Stanovíme podmínky, za kterých má výraz smysl. Nejprve z funkce sinus x vyplývá, že sinus x se nesmí rovnat nule, takže se x nesmí rovnat celočíselným násobkům pi. Dále ze závorky 2 sinus x minus 1 vyplývá, že se nesmí rovnat nule, tedy sinus x se nesmí rovnat jedné polovině. Funkce sinus je kladná v prvním a v druhém kvadrantu, takže v prvním kvadrantu se x nesmí rovnat pi lomeno 6 plus 2k pi a v druhém kvadrantu 5 šestinám pi plus 2k pi. Příklad číslo 3. Zjednodušte výraz sinus 2x lomeno 1 plus kosinus 2x plus 1 minus kosinus 2x lomeno sinus 2x a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. V našem výrazu opět podle vzorce 5. a 6. rozepíšeme sinus 2x a kosinus 2x. Takže první zlomek bude roven v čitateli 2 sinus x krát kosinus x lomeno 1 plus kosinus na druhou x minus sinus na druhou x plus druhý zlomek 1 minus kosinus na druhou x plus sinus na druhou x lomeno 2 sinus x krát kosinus x. Ve jmenovateli prvního zlomku si povšimneme dvojčlenu, který se skládá z jedničky a výrazu minus sinus na druhou x. Když tyto dva členy dáme k sobě, můžeme podle prvního geometrického vzorce přepsat, že to je kosinus na druhou x. V čitateli druhého zlomku pak máme dvojici 1 minus kosinus na druhou x, což opět podle prvního geometrického vzorce je sinus na druhou x. Zlomky přepíšeme v nové podobě. První zlomek v čitateli 2 sinus x krát kosinus x ve jmenovateli lomeno 2 kosinus na druhou x plus druhý zlomek 2 sinus na druhou x lomeno 2 sinus x krát kosinus x. V rámci každého zlomku nyní můžeme krátit. Nejprve zkrátíme dvojky v prvním zlomku a také v druhém zlomku. Dále v prvním zlomku zkrátíme kosinus na druhou x s kosinem x a ve druhém zlomku sinus na druhou x se sinem x. Zbytky pokrácení zapíšeme ve tvaru z prvního zlomku sinus x lomeno kosinus x a totéž i ve druhém zlomku sinus x lomeno kosinus x, což je totéž jako tangens x plus tangens x, takže výsledek je 2 tangens x. Podmínky vyplývají opět z funkce kosinus ve jmenovateli zlomku, takže kosinus x se nesmí rovnat nule, tedy x se nesmí rovnat lichým násobkům pi půl a sinus x se nesmí rovnat nule, tedy x se nesmí rovnat k pi. Tyto dvě podmínky zapíšeme formou jediné, že x se nesmí rovnat k krát pi půl pro každé celé číslo k, tedy celočíselným násobkům pi půl. Příklad číslo 4. Zjednodušte výraz závorka tangens na druhou x plus 1 to celé na minus prvou plus závorka kotangens na druhou x plus 1 to celé na minus prvou a stanovte podmínky, za kterých má daný výraz smysl. Naší první úpravou bude odstranění záporného exponentu. Takže naše výrazy zapíšeme ve tvaru zlomku. První zlomek jako 1 lomeno tangens na druhou x plus 1 a druhý zlomek jako 1 lomeno kotangens na druhou x plus 1.
Následně funkce tangens a kotangens rozepíšeme podle vzorce druhého a třetího. Takže první zlomek dostaneme v podobě 1 lomeno hlavní zlomková čára sinus na druhou x lomeno kosinus na druhou x plus 1. A druhý zlomek ve tvaru 1 lomeno hlavní zlomková čára kosinus na druhou x lomeno sinus na druhou x plus 1. V obou zlomcích převedeme na společného jmenovatele. V prvním zlomku je jim kosinus na druhou x, takže se to rovná 1 lomeno sinus na druhou x plus kosinus na druhou x, to celé lomeno kosinus na druhou x. A v druhém zlomku 1 lomeno kosinus na druhou x plus sinus na druhou x, to celé lomeno sinus na druhou x. Ve zlomcích se objevují výrazy sinus na druhou x plus kosinus na druhou x, který je podle prvního geometrického vzorce roven 1. Totéž i v druhém zlomku, také zde, se to rovná 1. Takže zlomky zapíšeme v podobě složených zlomků. 1 lomeno hlavní zlomková čára 1 lomeno kosinus na druhou x a 1 lomeno hlavní zlomková čára 1 lomeno sinus na druhou x. Jedničku v čitateli prvního zlomku můžeme rozepsat jako 1 lomeno 1 a odstraníme složený zlomek pomocí součinu vnějších členů 1 krát kosinus na druhou x lomeno součin vnitřních členů 1 krát 1. Tytéž úpravy provedeme i v druhém zlomku. Jedničku opět rozepíšeme na 1 lomeno 1. Takže součin vnějších členů je 1 krát sinus na druhou x a vnitřní členy jako 1 krát 1. Takže to celé přepíšeme do podoby kosinus na druhou x plus sinus na druhou x, což je podle prvního geometrického vzorce 1. Na závěr stanovíme podmínky. Sinus x se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat k pi, kde k náleží z. Také kosinus x se nesmí rovnat 0, takže x se nesmí rovnat 2k plus 1 pi půl, kde k náleží z. Opět tyto podmínky zapíšeme formou jediné, že x se nesmí rovnat celočíselným násobkům pi půl.